Budou dvě skupiny. A jo, stojí. Akorát hlavně, že máš euro hotovosti a neplatíš platbu. No. Když se pak leskne to a já si to vždycky musím přepudrovat. Ale já mám tu jednu. Jeňo, vem si ty svoje rukavice, když se sbírat odpadky. Takže dáme pytel do pytle. Ty jo. Správně, správně. Ještě Jirka tak, jestli si tak. Tak ty jsi si ji našla, tak si ji poneseš. To je nápad, víš? Ty, ty. No. Já se dáme do strýce našli, já se děda. Jak tam byli zase ty? Už já vy nebudou! Takže vaším úkolem bude skládat. Se drž všechno a podle toho. Krásně, zjednodušeně malujeme prima. Gratuluju a děkujeme mnohokrát. Děkujeme za pomoc. Thank you.